Takže ahoj všichni, zase po dlouhý době jsem tady, protože jsem si teď zakládala. Jsem musela jako najít heslo od tady toho účtu a já jsem si to dala na počítač a stříhám videa jakoby na počítači. Protože jakoby teď už mám novou kameru a jakoby je úplně boží. Není to sice zrcadlovka, ale to nevadí. Je trošičku starší, dostal jsem ji po rodičích, ale to taky myslím, že moc nevadí. Ťapa, pojď! Jsem venku se svým pejskem, Ťapkou. Takže asi tak. Ťapko. Takže takhle. Co udělá tady střih totiž. Jsem tady. Prostě zůstaň, ale. Takže, tak, tady dobrý. Takže jsem asi střihla. Tady, novým. Jasně, protože jsem běžela, to nechci, abyste viděli. Takže střih, tady byl. Teďko ne. To musím vždycky tak říkat. Lidi. Pincere budu zase stříhnout. Takže no, tě teď prostě ten oh my god, nějaký malý děti. Pojď sem. Vidíte, já jdu za ním rychle. Jsem se dát těpina na vodítko. Protože fakt debil. No. A tady. A to nějaký děti. Čo mě na mě jak našlena. Já jdu pomalinku s těpinem. Radši. Takže to nechci zrovna běhat. Taky jsem nemohla natáčet, protože jsem byla pryč. Nechci zmiňovat kde. Tak ne. Ale byla jsem prostě pryč. Jezdí kurva autostřih. Tady hrozně jezdily auta. Musela dát střih. Vlastně takový stín, který budu stříhat. Asi tak bych to pojmenovala. Ztratila se nějaká kočka. Že kdybyste někdo něco takového viděl, tak volejte na číslo. Nevím. Na číslo nevím, protože jsem byl rozrypaný a pak byla jako rozrypaný. A do toho ještě napsaný pixou. Takže já nevím, proč to držím jako divně. On to stejně celý. Mám radost z té kamery. Jakoby ona moc nezaostřuje. Jen trošku a musím dát střih. Že tady šlo lidí. Takže asi tak. Je to tady zkrácený, ale já už jdu asi půl hodiny s tím ťapinem. Takže asi tak, no. A budu natáčet zase do LPS videa, protože má LPS. A já taky nebudu. Já budu muset. Zde taky nějaký pejsek, takže střih. Taky někdo jde. A já zrovna polguju. Takže to taky není moc. Dobrá chvíle.
No to nevadí. Tak jo, ahoj. A když tak někdy příště, jo? Ahoj. Pojď, Api. Tady jsem se potkala s jednou svou jakoby známou, nebo jako kámoškou, Mončou. Tak jsme chvíli já vím, vypadám ty čepici jak debil, já jsem se podívala, že tam do květů, to si vsadila. A jo, vypadám nějaký větší dement a exot. Ale tak jako co jiného si mám dát na hlavu, když to mi všechny moje čepice perou. Takže jako no co zrovna natáčím. A tady je dobré, že lid, nevidím nikoho. Já tam vzadu jsou nějaký lidi. To možná jako přežijem. A jako asi tak. Já budu muset dělat střih, protože já Monču znám, tak proto jako jsem mohla vlogovat před ní, ale já nechci mít potom problémy s lidma. Já to mám takhle spíš, protože vypadám jak největší exot, fakt. Pojď, Ape. A teď jdeme přes okna, takže střih. Takže teďka jsem přešla v okno, naše. Můžu zase vlogovat. Tenhle ten vlog asi vyjde ještě dneska, protože budu hned na počítači. A hodně jste se mě ptali, na čem jako stříhám videa, protože mi nevěříte, že stříhám videa. Tak vám řeknu ten program, jak jsem já. A musíte se na tom fakt hrozně naučit, jinak to je fakt. Jmenuje se to Fantasia Studio 8. A já vám to když tak napíšu do popisku videa. Hned jako první to tam budete mít. Je tam S a M, T A S I A.